in your seat pocket contains important information about air routes, oxygen mask. Remove it from the pouch and put it over your head. Pass the tapes around your waist and click together. Ladies and gentlemen, please pay attention to the illuminated signs and crew instruction, including the following safety procedures. A safety card found in your seat pocket contains important information about air routes, oxygen mask, life jacket, and the brace position that you must adopt if you're here. Brace. There are 8 emergency exits on this aircraft. The cabin crew are now pointing out the exits nearest to you. Please be aware that your nearest suitable exit may be behind you. Emergency lighting will get you to an exit. In an emergency, leave all cabin baggage on board. Your seatbelt is fastened, adjusted, and released as should. It must be fastened when the seatbelts are on, and we recommend that you keep it fastened at all times. If the supply fails, mask will drop from above you. Pull a mask towards you to start oxygen. Put the mask over your nose and mouth and breathe normally. Hold the mask in place with a strap pull on each side to adjust. Put on your own mask before helping others. In the unlikely event of needing to use an oxygen mask, your face mask or face covering must be removed before putting on your oxygen mask. If we land on the water, take a life jacket from under your seat. Remove it from the pouch and put it over your head. Pass the tapes around your waist and click together. Pull the strap to adjust. Do not inflate it inside the aircraft. When outside, inflate it by pulling the toggle. If it fails to inflate or needs topping up, blow into this tube. There is a light and a whistle for attracting attention. The cabin crew can assist you with life jacket for children. Mesdames et messieurs, nous sommes bientôt prêts au décollage. Merci de vous assurer que le cache bleu reste bien ouvert, votre accoudoir abaissé, votre ceinture de sécurité. Věnujte pozornost rozsvíceným symbolům a pokynům posádky, včetně následujících bezpečnostních postupů. Bezpečnostní karta, uložená v sedadle před vámi, obsahuje důležité informace o únikových trasách, kyslíkových maskách, plovacích vestách a záchranné poloze, kterou musíte zaujmout v okamžiku, kdy uslyšíte pokyn Brace Brace. V tomto letadle je osud nouzových východů. Posádka vám nyní ukazuje východ nejblíže k vám. Mějte prosím na paměti, že nejbližší použitelný východ může být za vámi. Nouzové osvětlení vás dovede k východu. V případě nouze zanechte všechna svá zavazadla na palubě. Váš bezpečnostní pás nad vámi vypadnou dýchací masky. Přitáhněte si masku k sobě. Spustíte tím přívod kyslíku. Nasaďte si masku na nos a ústa a normálně dýchejte. Masku si na obličeji zajistěte popruhem a zatažením za oba konce jej dotáhněte. Nejprve si nasaďte masku sami, poté pomozte ostatním. Pokud bychom přistávali na vodě, vyjměte plovací vestu ze schránky pod sedadlem. Vyjměte ji z pouzdra a nasaďte si ji přes hlavu. Protáhněte pásky okolo pasu a zapněte si je vpředu. Přitažením pásu si vestu upravte. Nenafukujte ji uvnitř letadla. Až budete venku z letadla, nafoukněte vestu zatažením za kolíček. Pokud se nafouknutí nezdaří, nebo pokud bude nutné vestu dofouknout, učiňte tak foukáním do této trubičky. Součástí vesty je světlo a píšťalka pro upoutání pozornosti. Posádka vám může pomoci s plovacími vestami pro děti. Váš stolek musí být nyní ve složené poloze. Loketní opěrky sklopené, roletky na okně vytažené a bezpečnostní pás zapnutý. Další informace o bezpečnosti na palubě naleznete v našem palubním časopise. Doufáme, že si let příjemně užijete. Ještě
Thank you.